Tak jak k té spolupráci došlo? Já jsem jednou před časem v televizi tak bloudil po YouTube a tam jsem zaregistroval 4 tenory a říkal jsem si, pozor, to je něco novýho, je to pozoruhodný a tak. A začal jsem je tak trochu sledovat. V životě by mě nenapadlo, že by mě vzali mezi sebe. A oni mě vzali mezi sebe. Jednoho dne mě zatelefonovali, že by si chtěli se mnou jako natočit píseň Krajina posedlá tmou. No tak jsem samozřejmě souhlasil a natočili jsme ji a já jsem na to pyšen. Krajina posedlá tmou, krajina posedlá tmou, krajina posedlá tmou, krajina posedlá tmou, krajina posedlá tmou.